Tradiční slavnosti města Hlučín byly letos ve znamení slunce a vynikající zábavy. A tak není divu, že se v sobotu 29. června hlučínské náměstí zaplnilo až po okraji. Na akci si totiž našli cestu nejen lidé z Hlučína, ale mezi návštěvníky byli také partneři z Polska, Německa a Slovenska. Následující reportáž vás také přesvědčí o bohatém doprovodném programu. Na náměstí v Hlučíně se dnes konají hlučínské slavnosti. Pro návštěvníky je připraven pestrý program v podobě hudebních skupin, divadelního vystoupení a dalšího doprovodného programu. Co vás přivedlo na hlučínské slavnosti? No tak, aby jsme se pobavili, že aby jsme neseděli pořád doma u televize, aby jsme vyšli ven. Manželka v první řadě, no, protože jsem to ani nevěděl, abych se přiznal. A jinak jako tak, lidi, zabava. Chodíme tady každý rok, takže jsme chtěli přijít letos. Krásné počasí, krásné prostředí. Kvůli dětem, jako hlavně jsem se šla podívat, ještě jsem tady nebyla, tak ať vidím. Jste spokojená s programem? Určitě, určitě. Tak tady to je vždycky super, ne? Program tady je pestrý nabitý, takže je tady co poslouchat. A co se ti nejvíc líbilo? Myslím, že tam ten skákací hrát. Hrát hlačky. Mně se tady líbí. A co nejvíce? Ten skákací hrát. Asi ten skákací hrát. Klejbor, která hraje zrovna na pódiu, zde zábava rozhodně nekončí. Po jejich vystoupení bude následovat hlavní hvězda večera Verona. Z Hlučína pro Českou regionální televizi Lucie Pustková.